Drazí přátelé, vítám vás při dalším vysílání na našem kanálu naší služby In His Love Ministries. Tentokrát bych chtěl s vámi mluvit o tématu strachu. Nazval jsem toto slovo napříč strachu a dovolte mi, abych na začátek řekl několik věcí. My, lidstvo, čelíme nepříteli. Tento nepřítel je reálný, tento nepřítel je živý. A jeho jméno je Satan, Lucifer. On je ten padlý anděl, který byl vyhnán z nebe poté, co se vzbouřil proti Bohu. On chtěl být uctívaný, on chtěl, aby veškerá sláva přišla k němu, aby veškeré bytosti v nebi, aby každá bytost v nebi ho uctívala a klaněla se mu. A on se vzbouřil proti Bohu a on nenávidí Boha a on nenávidí všechno, co Bůh stvořil. On nenávidí Boží stvoření. On aktivně bojuje proti Božímu stvoření. A my budeme dnes mluvit o jeho největší zbrani, kterou používá. Zbraň tohoto nepřítele. A nemylme se, on není pouze nepřítel věřících křesťanů. Mnoho lidí si možná myslí, že křesťané stvořili ďábla, stvořili Satana, ale ve skutečnosti tato bytost, tato andělská bytost tady vždycky byla a jeho nepřítelem je to, co Bůh miluje ze všeho nejvíc. Bůh miluje člověka. Bůh miluje tebe a mě. A proto tento nepřítel bojuje proti každému člověku a jeho nejhlavnější zbraň je strach. On používá strach. On se snaží použít strach jako zbraň, kterou se snaží paralyzovat lidskou mysl. A předtím, než se budeme sdílet trošku více do hloubky o tom, jak čelit strachu, o tom, jak překonat strach, a podíváme se do Božího slova, chtěl bych, aby jsme se modlili. Pojďme se modlit. Pane, my ti děkujeme. Děkujeme ti za to, že ty jsi přišel a na kříži si zničil nepřítele, že jsi zničil skutky ďábla, že my se nemusíme bát našeho nepřítele a že všechno, co tento nepřítel se snaží použít proti lidstvu, všechno, co tento nepřítel hází směrem na nás, tak my můžeme být od toho ochráněni, když jsme pod ochranou tvojí krve. My utíkáme k tobě, pane. Ty jsi naše skála, ty jsi náš hrad, ty jsi naše útočiště. Ty jsi ten, který nás ochrání. Pane, my utíkáme pod tvá křídla, do tvého obětí. A my ti prohlašujeme, že ty jsi král a ty jsi pán, ty jsi zvítězil a ty máš veškerou autoritu, dokonce i nad sílou nepřítele. Dokonce i nad strachem jsi zvítězil a vydobil toto vítězství pro nás, aby my jsme nebyli sužováni strachem. Děkujeme ti za toto slovo, mluv k nám skrze Ducha Božího. Otevři naše duchovní oči a duchovní uši. Modlíme se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Předtím, než půjdeme v hloubce do samotného předmětu napříč strachu, chtěl bych vám přečíst pasáž z Božího slova z knihy Skutků. V knize Skutků ta prvotní církev už prožívá pronásledování od náboženských lidí. Dovolte mi, abych řekl, že náboženský duch, který se převlékl za křesťana, tak tento náboženský duch je největším nepřítelem evangelia dobré zprávy. Tento náboženský duch, on je ta pátá kolona v dnešních církvích. On vypadá jako věřící, on se chová jako věřící, on má plná ústa Pána Ježíše, ale jeho ovoce je satanské, jeho ovoce je ďábelské, jeho ovoce je zlé, jeho ovoce jsou pouze skutky těla. Všude, kde tento duch se pohybuje, můžeme vidět sváry, můžeme vidět pomlouvání, můžeme vidět ničení charakteru druhých lidí, můžeme vidět krádeže, modloslužbu, můžeme vidět vzpouru jakéhokoliv významu. A já bych vám chtěl říct jednu věc. My stojíme proti tomuto duchu v moci
krve Pána Ježíše Krista. My překonáváme slovem svého svědectví. My překonáváme v autoritě Ježíšova jména. Tak jako ten policista, který stojí na kraji silnice a zastavuje auta, pokud je oblečený do té uniformy a má tu autoritu, tak každý, na koho on zamává, musí zastavit. Stejně tak my jsme oblečeni duchovně v autoritě, máme duchovní autoritu nad mocí nepřítele. Máme dokonce autoritu nad tímto náboženským duchem, máme autoritu nad duchem strachu, duchem manipulace, duchem kontroly, protože chci vám něco říct, duch strachu často právě operuje v symbioze a harmonii s duchem manipulace a kontroly. Jsme právě manipulováni skrze média, jsme manipulováni skrz všechno, co nás obklopuje a dokonce někdy jsme manipulováni i skazatelem, kdy strach přichází přímo od těch, kteří by měli naopak dávat naději druhým lidem. A já bych vás chtěl povzbudit, zde máme příběh ve Skutcích této prvotní církve, která prochází pronásledováním a apoštolové Petr a Jan se vrátili od židovské rady těch náboženských vůdců, kteří se snažili je zastavit. Vidíte, evangelium bude vždycky mít překážky, nepřítel se bude vždycky snažit zastavit kázání evangelia. Nikdy nedovolme nepříteli, aby nás paralyzoval strachem, aby nás manipuloval do strachu. Pojďme se podívat na reakci té prvotní církve, která čelila pronásledování, která čelila útlaku, která čelila výhruškám, která čelila strachu. A oni, poté co apoštolové Petr a Jan se vrátili mezi ně, tak můžeme vidět, reagovali tím, že začali volat směrem k Bohu. Pojďme se podívat na tento text. Skutky 4 a budu číst od verše 23. Poté, co byli propuštěni, Petr a Jan, přišli ke svým a vyprávěli, co jim řekli vrchní kněží a starší. Když to bratři uslyšeli, svorně pozvedli hlas k Bohu. Takže všimněte si, já se tady zastavím. Ti náboženští vůdcové, ta pátá kolona v božím lidu, která nechce, aby evangelium se šířilo, se snaží zastavit opravdové kázání evangelia, opravdovou službu evangelistů, pomazaných kazatelů a neustále výhrušky a manipulace a kontrola a strach přichází a vychází právě od těchto lidí, kteří možná před člověkem sedí v pomyslné pozici a autoritě, ale před Bohem nemají žádnou moc a autoritu. Bůh jim tu pozici a autoritu nedal. Oni si ji sami vzali, oni si ji ukradli a oni si dovolují mluvit jménem Boha. Oni říkají, my víme, kdo je Bůh, my ho známe, ale ve skutečnosti jejich srdce jsou vzdálená, ve skutečnosti oni se stali tou největší překážkou v šíření evangelia, v kázání evangelia. Tito lidé v pozicích, dneska sedí stejně v církvích, tito lidé v pozicích a oni se stali tou největší překážkou v kázání evangelia. Protože jejich myšlení znáboženštělo a oni, jediné, o co jim jde, je kontrola a manipulace toho, co je mluveno, kázáno. Bratře, sestry, nedovolme duchu strachu, nedovolme duchu manipulace, aby nás zastavil. A naopak mějme stejnou reakci, jakou měla ta prvotní církev. Takže jakou oni měli reakci? Pojďme pokračovat. Oni začali volat k Bohu, pozvehli hlas k Bohu a řekli, pane, ty jsi stvořil nebe i zemi, moře i všechno, co je v nich. Ty jsi skrze Ducha Svatého řekl ústy svého služebníka, našeho otce Davida. Proč se národy vzbouřily a lidé vymýšleli marnosti? Králové země povstali a vládcové se spřáhli proti Hospodinu a proti jeho pomazanému. Takže všimněte si, že oni ukazují na Boží velikost. Oni mluví o tom, že Bůh stvořil všechno. A pak mluví o tom, že národy se vzbouřily
že vůdcové národů se vzbouřili, že vymýšlí marnosti, že králové země povstali, vládovcové se spřáhli proti Hospodinu, jeho pomazanému. V této situaci žijeme i dnes, právě teď. Vládcové země se spřáhli proti Hospodinu, králové země povstali a povstali proti Božímu pomazanému. Proti pánu Ježíši, proti jeho jménu, proti kázání jeho jména, proti vyvyšování jeho jména. Víte, já jsem slyšel, že v jedné nejmenované denominaci, velmi, velmi respektované, aspoň v minulosti, založené velmi známým anglickým evangelistou, tak přišel kazatel, aby tam kázal. A jeho kázání bylo celé o pánu Ježíši, o jménu Ježíš, o moci Ježíšova jména. A potom, po tom kázání za ním přišli ti starší zboru a řekli mu, my už nechceme, abys tady někdy zmínil to jméno Ježíš a řekli mu, můžeš mluvit o Platónovi, Aristotelovi, můžeš použít různé církevní filozofie, ale prosím tě, nemluv tolik ve svých kázáních o Ježíši. A toto měla být církev, toto měla být jedna z respektovaných denominací. Můžete vidět, jak mnoho těchto denominací se vzdálilo, že oni už ani nechtějí slyšet o jménu Ježíš. Já jsem dokonce slyšel, že mnoho věřících v České republice, kteří se dívají směrem do Spojených států a k ním do České republiky jezdí spousta mladých lidí z různých amerických církví, dovolte mi, abych vám řekl, americká církev prožívá velký úpadek duchovní a morální. Právě teď, když spolu mluvíme, když s váma sdílím toto poselství, Spojené státy a americká církev prochází velkým úpadkem duchovním a morálním. A právě z této země přijíždí lidé, mladí lidé, kteří údajně vydali svůj život Kristu a poté, co mu vydali svůj život, si nechali potetovat celá svá těla různými verši z Bible a pak přijíždí do České republiky a pro spoustu mladých lidí tito lidé se stávají příkladem, protože mají tetování na svých rukou, protože mluví krásná motivační kázání a každý k ním zhlíží. A já vám řeknu jednu věc. Tento druh křesťanství, jestli to vůbec můžeme nazývat křesťanstvím, je velmi nebezpečný. Je to také ta pátá kolona, protože to jsou lidé, kteří v podstatě se snaží brát druhé lidi co nejblíže k propasti. A oni si říkají, pojďme se přiblížit co nejblíže k propasti, ke světu, aby jsme vypadali jako svět, aby jsme se chovali jako svět, aby svět chtěl přijít mezi nás. Ale to přece vůbec není Bible. To přece není vůbec biblické vyučování. My si přece k evangeliu nemáme nic přidávat. Tito lidé, oni se snaží přidávat k evangeliu nějaké svoje vlastní názory, svoje vlastní myšlení, svoje vlastní teorie. Dovolte mi, abych řekl, k evangeliu se nedá nic přidat. Ježíš řekl na kříži, je dokonáno, všechno bylo dokonáno. A pokud si přidáváš k evangeliu nějakou svoji vlastní lidskou aktivitu, tak si dej pozor, s čím si hraješ. Bůh tě vidí a Bůh tě bude soudit. Bůh tě miluje, Bůh ti teď dává šanci, aby si činil pokání, aby si činila pokání. Víte, já jsem bydlel ve Spojených státech. My s manželkou mojí jsme byli pastoři v jednom z největších učednických a tréninkových programů ve Spojených státech. Dokonce jsme pomáhali vytvářet různé programy, které dneska jsou replikované po celých Spojených státech. My často jezdíme do Spojených států a sloužíme ve Spojených státech a tu situaci ve Spojených státech známe velmi dobře, velmi zblízka a my nemůžeme být obelháni někým, kdo v České republice vyvyšuje americké křesťanství. Víte, že americké křesťanství je mnohem vzdálené od opravdového biblického křesťanství. Nenechme se zmanipulovat. Nenech se zmanipulovat strachem. Naopak, pojďme se podívat, co se dělo dál v této prvotní církvi. A opravdu Herodes a Pontius Pilát se spřáhli s pohany a s lidem Izraele proti tvému svatému služebníku Ježíši, jehož si pomazal. A provedli, co tvá ruka a tvá vůle předurčila, že se má stát. Že oni tady říkají, že se náboženští vůdcové spolčili s politickými vůdci. A to můžeme vidět, co se děje dneska, kdy se ta světová církev do takové té falešné satanské jednoty spolčuje.
s vůdci politickými. A my vidíme, že i v České republice spousta věřících, spousta vůdců, místo aby se zaměřili na kázání evangelia, tak se zaměřují na chození, na obědy s premiérem, na braní peněz od státu a dokonce i za cenu toho, že národ bude vlastně naštvaný na to, bude se zlobit, že církve místo, aby se soustředili na kázání evangelia, tak se soustředí na počítání penízek na svých účtech. A víte co? Mnoho církví kvůli tomu ztratilo příležitost zasáhnout národ evangeliem. Protože dali modly, v tomto případě pozice a peníze a respekt od státu před kázání Božího slova. Nenechme se zastrašit státem, státní sférou. Máme se modlit za stát, máme se modlit za ty, kteří jsou v moci postavení. Ale nemáme žít ve strachu vůči těm, kteří jsou v moci postavení. Ale naopak, pojďme se podívat, jak pokračovala ta prvotní církev v té jejich modlitbě. Pohleď nyní na jejich výhrušky, Hospodine. Všimněte si, oni přináší tu svoji kři, oni přináší to pronásledování k Bohu samotnému. Dovolte mi, abych tady řekl, že když a pán Ježíš Kristus se ve Skutcích 9 zjevil apoštolovi Pavlovi, který jel pronásledovat křesťany do Damašku, že mu pán Ježíš řekl, proč mě pronásleduješ? Vlastně pán Ježíš si bere osobně pronásledování opravdových biblických kazatelů, pomazaných služebníků a jedno, jestli to je pronásledování zůvnitř církve skrze náboženské lidi, kteří se zpronevěřili evangeliu, anebo jestli to je skrze bezbožnou a zlou státní sféru, která je ovládaná satanem, která je ovládaná démonskýma silama. A oni tady říkají, pohleď nyní na jejich výhrušky, Hospodine, a dej svým služebníkům, ať mluví tvé slovo se vší smělostí. Takže oni se modlí za více smělosti, oni se nemodlí za to, aby mohli někam utéct, aby se mohli někde schovat. Protože já vám chci říct jednu věc. Nejlepší je utíkat k Bohu. Pokud byste se mě zeptali, Stando, kde je nejbezpečnější místo v Anglii před tím vším, co se dnes teďka děje? Já vám řeknu, v Ježíši Kristu. Kde je nejbezpečnější místo na Slovensku nebo v České republice? V Ježíši Kristu. Utíkej se schovat k pánu Ježíši Kristu. Přines veškeré své spory, přines veškeré výhrušky lidí proti tobě před pána. A nech pána, aby s tím jednal, protože pán přijde a on si to bude brát osobně, pokud je útočeno na boží církev, na pomazané služebníky. Víte, když na mě útočí náboženští duchové skrze různé lidi, tak já nikdy neútočím zpátky na ty lidi. Já žehnám lidem, ale modlím se, aby ty duchovní mocnosti, které stojí za těma lidma, aby pán je soudil a přináším veškeré pomluvy a lži, které jsou o mně mluvené, před ten boží trůn do té pomyslné nebeské soudní síně. Víte, co já věřím tomu, že když lidi proti vám mluví, když vás pomlouvají, když mluví proti vám za vašimi zády, že to je vlastně trestný čin, že to je vlastně určitým způsobem kriminální věc, že oni se snaží zabít váš charakter, zavraždit váš charakter, zničit, kdo jste před druhými lidmi. A proto já přináším všechny tyto věci do té soudní síně před pána a říkám, pane, pohleď na výhrušky těch lidí, pane, pohleď na pomluvy těch lidí a prosím tě, pane, aby ty si s tím sám jednal. Když to vydáš pánu Ježíši, on s tím bude sám jednat. Nemusíš potom ty se o to starat, nemusíš mít bezesné noci, bezesné spaní, ale naopak budeš uléhat v klidu a pokoji. Boží pokoj bude převyšovat veškeré tvoje myšlení. Ve Filipským uval veškeré své starosti a strachy na pána a on se o tebe postará. A my tady vidíme, že oni přichází před Boha a říkají, Hospodine, dej svým služebníkům, ať ještě mluvíme více směle tvé slovo. Takže tohle by měla být i dnešní reakce církve, božího lidu. Pokud jsi pod útlakem, pokud jsi pod strachem, pokud jsi pod pronásledováním, modli se, aby ti Bůh dal smělost kázat boží slovo ještě více, ještě razantněji, ještě více otevřeně. Stahuj svou ruku k uzdravování, a dej, ať se ve jménu tvého svatého služebníka Ježíše dí divy a zázraky.
Takže oni se nemodlí ne jen za smělost, oni se modlí za to, aby Bůh skrze svoje církev, skrze boží lid, činil zázraky ve jménu Ježíše. Aby lidé byli uzdravováni, oni myslí na dobro lidí kolem nich, oni se nesoustředí na svoji situaci. Všimněte si, že když se Satan snaží paralyzovat boží lid strachem, tak se vždycky snaží nás izolovat, snaží se nás zavřít, snaží se nám ukázat, že jsme v tom sami. A víte co? Naopak my potřebujeme vyjít a začít sloužit druhým lidem, přestat být zaměřeni na sebe, na svůj vlastní život, na svoji vlastní situaci. Místo toho dívej se na Pána a koukej se kolem sebe, kde bys někomu mohl sloužit. Místo, na kterém se shromáždili, se po jejich modlitbě zatřáslo. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali směle mluvit Boží slovo. Není divu, že po takové modlitbě se to místo zatřáslo. To místo se zatřáslo po takové modlitbě, že oni neplakali před Bohem. Pohleď Bože na to, my jsme pronásledováni. Oni na nás útočí. A oni se modlili za víc smělosti, za víc zázraků, za víc vylití Boží moci. A Bible říká, že to místo se zatřáslo. Bible říká, že všichni byli naplněni Duchem Svatým. Církev potřebuje být naplněná Duchem Svatým. Místo toho církve jsou naplněné náboženským duchem. Ta pátá kolona ovládla pozice v mnoha církvích a pastoři místo, aby vedli lidi k Ježíši, místo toho, aby lidé v jejich zborech byli naplňováni Duchem Svatým, místo toho, aby lidé směle kázali evangelium, tak se soustředí na to, aby shromažďovali ta svá stádečka, aby jenom je nějak utěšovali, pozbuzovali, říkali jim, ono to všechno přejde a budeme se mít zase dobře a bude to lepší. Ne, místo toho pastoři, vy byste měli pozbuzovat svá stáda k tomu, aby lidi se dívali na Ježíše. Aby lidi volali k Ježíši. Teď je ten čas volat vaše stáda, aby lidi šli na kolena, aby lidi volali k Ježíši, aby jsme se modlili za více smělosti kázat evangelium. Protože my nevíme, kdy se naplní Boží slovo, kdy poslední pohán vejde do Božího království, a Pán vytrhne svoji nevěstu k sobě, aby ta jeho nevěsta si s ním užila tu svatební hostinu. Zatímco tady na zemi propukne to velké soužení. Takže tohleto je povzbuzení z knihy Skutků. My potřebujeme dát Boží slovo na první místo. Ne lidský názory, ne lidské trendy, ne nějaké trendy moderní v církvi. Nedávej na nějaké moderní trendy v církvi. Stůj na Božím slově, buduj svůj život na skále Božího slova, nebuduj svůj život na písku. Takže každý člověk čelí výzvám ve svém životě. My máme mnoho výzev ve 21. století, v kterém žijeme. Přemýšlíme o naší identitě. Myslím si, že to je ta největší výzva pro Boží lid. Mnoho prostě lidi v božím lidu, mnoho božích dětí nezná svoji identitu. Mnoho lidí neví, kdo jsou, kým jsou, co pro ně Pán opravdu udělal. A kdo je Pán? Ty potřebuješ opravdu znát svou identitu, že ty jsi boží dítě, že ty jsi byl zachráněný, zachráněná z otroctví hříchu, že máš autoritu nad veškerou mocí nepřítele. Další výzva je, mnoho lidí se zajímá příliš moc o to, aby si zušlechtili svůj image a vzhled. A dneska lidi jsou úplně posedlí prostě, že chtějí vypadat dobře, chtějí se cítit dobře. Na druhou stranu je důležité vypadat dobře, je důležité starat se o tento chrám Ducha Svatého, Ducha Božího, který Bůh nám dal. My máme tu zodpovědnost, že my potřebujeme jíst zdravé jídlo, potřebujeme cvičit pravidelně, potřebujeme spát nějak pravidelně a máme určitou zodpovědnost. Ale nesmí se nám to stát tou hlavní věcí, pro kterou žijeme. Nesmíme být totálně kontrolovaní tím, že jediné, co nás zajímá, je to, jak vypadáme, to, co jak nosíme na sobě, jaké oblečení. Víte, tady v Anglii, ve Velké Británii, sobota je takový nákupní den. Dokonce Napoleon Bonaparte řekl o Britech, že jsou národ těch, kteří rádi chodí nakupovat. A mnoho mladých lidí
Tak oni si každý týden kupují nové trička, nové bundy, nové džíny. A my máme situaci, kdy v různých rozvojových zemích, zemích třetího světa, mnoho mladých lidí naopak pracuje někde v továrnách a jsou vykořisťováni. A pak vlastně veškerý ten produkt přichází sem na západ. A mnoho z těchto mladých lidí ve třetím světě ve skutečnosti hladoví, nemají co jíst. A tady vlastně na západě, v Británii, mladí lidé jsou posedlí tím, že si musí neustále kupovat nové oblečení, musí mít neustále na sobě nové věci. Následují trendy v módě. Víte, že móda je ovládaná satanskýma duchovníma silama a že ty síly, které stojí za těmi trendy, když se podíváte, jakým způsobem to vedou, že vlastně je ta móda víc a víc vrhlá. My bychom neměli jako věřící být v těchto věcech namočení nějak příliš do hloubky. Je dobrý vypadat hezky, koupit si nějaký hezký věci, ale nemělo by nás to ovládat. Takže výzvy jsou, že mladí lidé jsou pod tlakem, že musí vypadat hezky. Možná si myslí, že když nebudou vypadat dobře, nebudou oblečeni dobře, že je ostatní nepřijmou. A to vlastně produkuje určitou formu strachu. To produkuje určitou formu manipulace a kontroly, kdy oni dělají jenom věci, aby se líbili těm druhým lidem kolem sebe, aby byli přijatí jakoby těmi druhými. Dovol mi, abych ti řekl, mladý člověče, mladá ženo, mladý muži, jsi přijatý Kristem, ty nepotřebuješ si dělat nějaká speciální tetování a zohavovat svoje tělo a tím vlastně v podstatě, jako kdyby říkat Bohu, mně nestačí to, jak jsi mě stvořil, já si k tomu musím přidat něco svého. Ne, mi naopak řekni, pane, děkuji ti, že jsi mě stvořil, pokud jsi zdravý, tak mu děkuji za to, že jsi zdravý, pokud máš možnost chodit běhat, děkuji mu za to. A ty nepotřebuješ být ovládaný strachem z toho, jestli tě někdo někde přijme nebo nepřijme. Protože ty už jsi přijatý, ty už jsi přijatá. A to, že tohleto myšlení se vloudilo do církve, tohleto démonské myšlení, tohleto světské myšlení, že mladí lidé musí nějak vypadat, nějak se chovat, aby byli přijati, tak to je pátá kolona uvnitř církve. Ty nepotřebuješ být mladý bratře, mladá sestro, nepotřebujete být ovládáni strachem z toho, co si o vás myslí druzí. Pokud vás nepřijmou, to je jejich problém. Oni si musí vyřešit ve svém vztahu s Bohem, jakou teologii mají, že nejsou schopni tě přijmout, pokud nějak nevypadáš nebo nějak se nechováš. To je jejich problém. Nebuď ovládaný tím strachem, že nebudeš přijatý nebo přijatá. Strach ze selhání u dospělých lidí, jako muž nebo žena, jako otec nebo matka. Strach ze selhání na pracovišti. Víte, že v Japonsku nejvíce mužů z celého světa spáchá sebevraždu, když přijdou o práci, nějakou práci, kde pracovali celý svůj život, 20-30 let. Pro ně to je taková ostuda, protože to je společnost, hrdá společnost, kde práce je důležitá, kde práce formuje jejich identitu. Znovu chci říct jednu věc. Tvoje identita už je definovaná tím, kdo jsi v Kristu Ježíši. Ne tím, kde pracuješ, ne tím, co děláš, nebo ne tím, kolik vyděláváš peněz, nebo ne tím, jak máš velký dům, nebo ne tím, jaké máš auto. A mnoho věřících jsem si všiml, oni jsou chyceni do této pasti myšlení tohoto světa, kdy oni soupeří, a dokonce i v církvích někteří podnikatelé věřící soupeří mezi sebou a oni si musí kupovat lepší auta a dražší dovolené. Kdybyste radši dávali více peněz do kázání evangelia, bratři a sestry, kdybyste radši dávali více peněz na podporu božích pomazaných služebníků, kteří kážou, kdybyste radši své peníze dali nějakým způsobem do kázání evangelia, místo toho, abyste soupeřili mezi sebou. Nebuďte ovládáni tím strachem. Pojďte teďka se mnou do Filipským 3. kapitoly, Filipským 3. A zde čteme od verše 3. O břízku v pravém smyslu máme totiž my, kdo sloužíme Bohu duchem. Jak sloužíme Bohu? Duchem. Chlubíme se Kristem Ježíšem a nespoléháme na tělo. Bratři a sestry, toto je Boží slovo. Toto je Boží slovo. On tady říká, sloužíme Bohu duchem,
chlubíme se Kristem Ježíšem. Čím se chlubíš? Chlubíš se svojí pozicí? Možná i v církvi? Chlubíš se tím, že tě lidé poslouchají, když mluvíš? Že dokážeš hezky mluvit? Chlubíš se tím darem, který stejně přišel z hůry? Chlubíš se tím, kdo jsi ve světě, svým statusem? Chlubíš se tím, co máš? Chlubíš se tím, že máš dva tituly před jménem a dva tituly za jménem? Chlubíš se tím, jaké řídíš auto? To všechno jsou věci, kterými by si se chlubit neměl nebo neměla. A pokud to děláš, drahý bratře nebo sestro, tak jsi si stvořila modly a ty modly tě oddělují od vztahu s Pánem. Měl by si činit pokání, měla by si činit pokání. Takže on tady říká, chlubíme se Kristem Ježíšem a nespoléháme se na tělo. Nespoléháme se na to, co můžeme získat v těle skrze naše přirozené schopnosti. Na to se nespoléháme. Je zajímavé, že při té celosvětové karanténě se ukázalo, že vlastně všechno je ovládané Bohem v tomto světě. Ukázalo se, jak to, v co lidé doufají, je marnivé. Lidé doufají v své kariéry a zaměstnání a pozice a najednou nemůžou nic z toho dělat. Nemůžou ukazovat ten svůj majetek navenek. Jsou zavření někde doma. Já vím, že v mnoha zemích ta karanténa už je uvolněná, ale určitým způsobem během té karantény se ukázalo, jak je všechno zranitelné v tomto světě a jak víra mnohých lidí vlastně vůbec není postavená na jejich vztahu s Pánem Ježíšem, na poslušnosti Božímu slovu. Já sám jsem musel z mnoha věcí během karantény činit pokání. Já jsem byl přivedený na kolena ve svém životě, kdy mi Pán ukazoval, že některé věci se mi staly důležitější než můj vztah s ním. Já jsem musel činit pokání, já jsem musel říct, Pane, odpusť mi. Pane, já se chci vrátit do té jednoduchosti, já se chci vrátit do té první lásky, já se chci vrátit tam, kde ty mě chceš mít. Ty potřebuješ být tam, kde Bůh tě chce mít, ne tam, kde lidé tě chtějí mít, ne tam, kde ty sám sebe chceš mít. Vrať se do té první lásky, vrať se do Božího slova, do poslušnosti Božímu slovu. A já jsem si tady přeložil to Filipským 3, z anglické rozšířené Bible, Amplified Bible, a je to takové volné přeložení, taková parafráze, tak mě odpusťte, pokud to není přeloženo 100% doslovně. Víte, já nejsem na plný úvazek vystudovaný překladatel a mám boží milost, že jsem se mohl naučit anglicky, tak jak jsem začal komunikovat a naslouchat, ale věřím tomu, že známost angličtiny je dostatečná k tomu, abych mohl sloužit v anglicky mluvícím světě. Haleluja. Díky Pánu za to, že mi dal tu milost. Takže tady Filipským 3.3, parafrázovaně z rozšířené Bible. Neboť my křesťané jsme pravá obřízka, ti, kteří uctívají Boha v duchu a skrze Ducha Božího, a jásáme a dáváme čest a chválu k Ježíši Kristu. A poslouchejte dobře, tohle se mi líbí. A nepodmaňujeme svoje sebevědomí a závislost v tom, kdo jsme v těle, a nezávisíme na vnějších věcech. Nezávisíme na vnějších věcech? Nepodmaňujeme svoje sebevědomí v tom, kdo jsme v těle. Jinými slovy, on tady říká, že vše, co máme, veškeré ty světské věci, které jsme vydobili skrze práci, skrze vzdělání, tak z těchto věcí nevychází naše sebevědomí. Naše sebevědomí vychází z toho, kdo jsme v Kristu Ježíši. Z toho by mělo vycházet tvé sebevědomí. V angličtině se říká self-confidence a Američani říkají God confidence, jako boží vědomí, boží sebevědomí. A mně se to líbí. Takže naše sebevědomí vychází z toho, kdo jsme v Bohu. A jedině, když žijeme takto, v této mentalitě, nebudeme poddáni strachu, nebudeme manipulováni strachem, který nepřítel se snaží vrhnout proti věřícím. Je statisticky dokázáno, poslouchejte dobře, že v našem životě bude vždy něco kolem 10% lidí, kteří nás nebudou mít rádi.
Vždycky bude 10%, možná to bude plus minus pár procent dolů nahoru. Lidí, kteří tě nebudou mít rádi, nebudou tě přijímat. Já jsem si tady napsal jenom pár takových příkladů, ale ještě si k tomu přidám nějaké, které jsem si nenapsal. Takže někteří lidé tě nebudou mít rádi kvůli tomu, že jsi příliš krásný, krásná. Někteří lidé tě nebudou mít rádi kvůli tomu, že jsi příliš škaredý, že jsi příliš chytrý nebo moudrý, nebo naopak někteří lidé budou o tobě říkat, že nejsi moudrý vůbec. Někteří lidé budou o tobě říkat, že moc mluvíš, proto tě nemají rádi. Někteří lidé o tobě budou říkat, že nemluvíš vůbec a proto tě nemají rádi, nebo mluvíš málo. Někteří lidé tě nebudou mít rádi, protože jsi příliš bohatý a někteří naopak, protože jsi příliš chudý. A můžeme jít tak dál a dál. A možná u nás ukazatelů to může být, že někteří lidé nemají rádi náš styl, někteří lidé nemají rádi nadšení, třeba s kterým já mluvím. Někteří lidé mi říkají, že opakuju příliš některá slova a on si vždycky někdo něco najde. Ale já vás chci povzbudit, buďte pohodlní v tom, kým jste v Pánu Ježíši, kým vás on stvořil. Najděte si svůj vlastní styl, buďte sami sebou a nenechte se manipulovat a kontrolovat tímto duchem strachu, který působí skrze lidi, kteří neznají svoji identitu, kteří sami nejsou sebevědomí, anebo lidi, jejich sebevědomí pouze vychází z toho, jak vypadají, co mají oblečeno na sebe, co jaké auto řídí. Prostě to jejich sebevědomí je podmaněné tomu, čemu dosáhli ve svém těle. Nenechme se tím ovládat a kontrolovat. Takže mluvíme tady o strachu. Toto je společný jmenovatel toho, proč mnoho lidí je spoutáno a svázáno a jsou vlastně paralyzováni a nejsou vlastně schopni svobodně se vyjadřovat, být sami sebou v Kristu Ježíši a vlastně směle komunikovat evangelium se světem kolem nich. Každý člověk čelí určitým obavám a strachům z mnoha věcí. Řekli jsme si to na začátku, my všichni tím procházíme, my všichni jsme pod útokem strachu. Ten nepřítel, o kterém jsme si řekli, Lucifer, on se snaží na nás vrhat strach, on přináší jednu vlnu za druhou, a on operuje skrze strach. Nenech se paralyzovat strachem, nenech se zastavit strachem, naopak utíkej k Bohu. Někteří lidé jsou lepší než druzí v tom, že umí svůj strach lépe schovat. Mnoho lidí schovává svůj strach. Nikdo není imunní od strachu. My si řekli, nikdo není imunní. Pokud bychom byli upřímní sami k sobě, tak víme, že to je pravda. I takový ti nejvíce sebevědomě vypadající lidé čelí obrovským strachům. Oni se snaží akorát vypadat hezky před druhými lidmi, aby prodali nějaký produkt, aby získali něco, aby dosáhli něčeho. Dovolte mi s vámi sdílet krátké příběhy dvou žen. Takže budu s vámi teď sdílet, budu to číst, příběhy dvou žen, které jsem si napsal. Jedna žena jménem Tereza byla nesmělá, když měla stát před lidma. Tereza před lidma vypadala nesmělá. V životě ale prošla těžkýma zkouškama, když měla rakovinu a musela projít bolestivým procesem uzdravení. Poté se snažila mít dítě, ale třikrát ztratila dítě. Až na počtvrté se jí podařilo mít zdravé dítě. Tereza tím vším prošla silná a bez jakékoliv stěžování. A po nějaké době se stala oporou mnohým jiným ženám, které procházely těžkostma. Měla vnitřní sílu, která nebyla na první pohled viditelná. Takže to byla Tereza. Naopak Janice byla vždy agresivní a působila sebejistě. Byla přirozený vůdce a neměla problém mluvit k lidem při prezentacích či větších konferencích. Na povrch se zdála silná a sebevědomá. Stejně jako Tereza ale narazila v životě na tragédii, když přišla po 20 letech strádání o veškerou našetřenou když přišla po 20 letech strádání o veškerou našetřenou penzi. Její firma, ve které pracovala a ve které strádala peníze, byla vyšetřovaná pro daňové podvody. A soud jim zabavil a zmrazil veškeré jejich finanční fondy.
Janice přišla o vše, o penzi a o práci, o zaměstnání. Najednou se Janice zhroutila a nebyla schopná udržet své emoce pod kontrolou. K překvapení všech se najednou ukázalo, že Janice, konfrontovaná strachem z budoucnosti a nejisté finanční situace, není tak silná, jak se všem na první pohled zdálo. Takže tohle to jsou dva takové zajímavé příběhy ze života a víte co, každý z vás máte svůj příběh. Každý člověk má svůj příběh, každý kolem nás má svůj příběh. Já mám svůj příběh, ty máš svůj příběh. Každý z nás jsme dopisy psané Boží rukou. Každý z nás bychom mohli napsat knihu o tom, co jsme zažili, kdy jsme prošli těžkostmi a jak jsme zvítězili nad těmi těžkostmi. Nikdo není imunní od strachu, jsme si řekli. Pokud bychom byli upřímní sami k sobě, tak víme, že je to pravda. Já bych chtěl ukončit tuto první lekci tohoto vyučování napříč strachu krátkou modlitbou. Pojďme se modlit. Pane, my ti děkujeme za to, že k nám mluvíš. My ti děkujeme, že nás povzbuzuješ, že zjevuješ věci z tvého slova, tvému lidu v tomto posledním čase, na konci věků, že nám dáváš duchovní strategie, jak projít tímto časem v jistotě toho, že ty nás tím provedeš. My ti děkujeme, pane, a my ti chválíme, my tě vyvyšujeme, my uctíváme tvoje svaté jméno, my ti děkujeme za tvé slovo. Ty jsi králu král a pánu pán. Modlíme se ve tvém jménu, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen.